Ty vole, jo! Toč to! Toč to! Levonoši! Pojďte chlapci, pojďte, hej, to půjde na Rusku, to půjde na Rusku. A kde máme ještě Vojtu? Kde máme Vojtu? Co dělá Vojto? Hej, co dělá Vojta? No tak do píči to tam asi lopatu, Hej, co dělá Vojta, chlapci? Nechtěl bych. Mají poškodu. Ale ještě tady mám ten valíkla. Vady, koukni se do kamery. Kde je ten, kde? Vojta. Tam ještě máš, máš. Děláme, zametáme, chlapci, zametáme. Tady ještě valíklu. Čau, čau. Tak ale jedem zametáme. Hej, buď rád, že to neděláš tam. Já jsem to dělal taky. Jdeme, jdeme. Je to na autu.